6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To není tak moc. To byl vtip? Jak chceš přečíst 12 knih za jeden víkend? Princezna Celestia má za to, že můžu. Jinak by mi je nezadávala. A já ji nehodlám schlamat. No, doufám, že si přitom neschrupneš. Víš co, Spajku? Vem si dneska volno. Vážně? Proč ne? Ty knihy mě na chvíli zaměstnají. Mám seznam věcí, které bych moc rád udělal. Dotknout se nosu jazykem. Hotovo. Zabubnovat si na bříško. Hotovo. Čichnout si k haxničkám. Hotovo. Netrvalo to tak dlouho, jak jsem čekal. Televize Barrandov uvádí dobrodružství, legrace, na dlaní srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je, a zkouzli nám to zdraví, kde to jsou My Little Pony, vaše přátelství moc magickou. My Little Pony. Co dělat? Let balónem. Spike k vašim službám. Ne! Počkat! Neřízený balón! Pardon! Teda ofous. Kdyby to nebyla hloupost, přísahal bych, že jsem v hloubi temného a hrůzného svobodného lesa. Co to bylo? No tak, Spajku, to, že se tenhle les hemží nebezpečnými tvory, neznamená, že je uvidíš. Pojďte si pro mě, obludy! Uteč! Utíkám! To bylo úžasné. Ty jsi ty balvany metala, až si s nimi vymetla. Bom, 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 bom. Zachránila jsi mě. Ty jsi mi zachránila život. Ale to nestojí za řeč. Pojď. Měli bychom se vrátit. Štěstí, že jsi tam byla. Co jsi tam vlastně dělala? Viděla jsem letět balón bez poníka. Tak jsem to přišla vyšetřit. Asi jako ty, ne? Jo. Já jsem taky vyšetřoval ten neřízený balón. Tak, když jsme tu záhadu vyřešili, zmizíme odsud. Díky za doprovod, Spajku. Bylo to od tebe milý. Ale teď mě čeká pár povinností, tak zatím ahoj. Povinnosti? Vyřídím je. To jsi hodný, ale nemusíš. To je ale úplně nejmenší. Zachránila jsi mi život. Musím ti to vrátit. Sakryš, Spajku. To pro sebe přátelé dělají. Nemusíš mi nic oplácet. Ale musím. Ne, to je dobrý. Opravdu nemusíš. Applejack, ty to nechápeš. Já to vážně musím udělat. No, opravdu nerada bych ti bránila v něčem, co musíš. Bezva, tak co mám dělat? Applebloom šla vykoupat malého Čuňomíra. Chtěla jsem jí pomoct, ale můžeš to teď udělat ty. Usledím. Applejack říkala, ať ti pomůžu. Bezva, pomoc by se mi vážně hodila. Heh,
Počkej, až Appleček uvidí, jak se leskneš. Tada! Výborně, vy dva. Applejack, mohla bych už prosím jít? Nerada bych přišla pozdě na rytíře. Chystáme se na vodní lyže. Aha, tak to bys rozhodně neměla přijít pozdě. Značko za vodní lyžování už se blíží. Taky můžeš vyrazit Spajku. Hádám, že si mi to už splatil, takže jsme oficiálně vyrovnaní. Co? To ne, vyrovnaní nejsme ani náhodou. Prosím, Appleček, musíš mi dovolit ti dál pomáhat. Nevím, Spajku, nepřijde mi správný, že bys měl za mě pracovat. Prosím. Vážně, nemusíš. Moc prosím. To prostě není nutný. Moc prosím. Tak teda jo. Pomůžeš mě a babi Smithovi s pečením? Koláčů, pomáhám Appleček s koláči. Spajku, zlatíčko, podal bys nám ještě pár vajec? Jdu na to. Jejda, promiň, Appleček, jdu to hned uklidit. Brouku, moc ti děkuju za pomoc, ale teď už si poradím sama. Neblázni přece. Je to pro mě čest a povinnost. A dneškem to začíná. Cože to? Zachránila jsi mi život. A podle Spajkova dračího kodexu ti musím už navždy splácet dluh. Zlatíčko, a co Twilight? Ta tu tvoji pomoc nepotřebuje? To je fakt. Radši jí tu novinku oznámím. Doufám, že jí to příliš nesklíčí. Hned jsem zpět. Spajku, v sásce je tvůj osobní, morální, etický dračí kodex. Musíš to udělat. Přece budeme s Twilight přátelé i dál. Ale už to nebude stejné. Musím to udělat. Twilight, Appleček mi zachránila život před strašným drakožerným dřevlkem. A jak jistě víš, řídím se svým dračím kodexem a to znamená, že jí musím sloužit po zbytek svých dnů. Jistě to pochopíš. Byla to čest být tvým věrným pomocníkem. To je dobře. Řekla, že můžu. Opravdu? Takže s jejím požehnáním můžu ctít svůj kodex a sloužit ji až... No, až už navždy. Tak hele, Brouku, já ten tvůj dračí kodex beru. Fakticky jo, ale nemůžu si nechat pořád posluhovat. Appleček, prosím, dračí kodex je moje součást. Musím být sobě věrný. Jestli mě nenecháš, tak už nebudu vznešeným drakem. No, to nemůžu dopustit, aby sis nepřipadal jako vznešený drak. Bezva, od této chvíle tvé přání je mi rozkazem. Jo, tak jo. Tak mi teda prosím... Pomoz mi odnést ten koláč, co jsi upekl. Rarity? Jasně, proč ne? Pomohl jsem ho bézt. Tobě to sluší, když žvíkáš. Komu to sluší, když žvíká? A ty už si nedáš? Jsem po obědě. Je teprve 10. Po snídani, po velké snídani. Jo, aha. Že bys ten talíř odnesl do kuchyně a umyl ho? Jak si přeješ? Co to mělo znamenat? Zachránila jsem Spajka před dřevlky ve svobodném lese a on mi za to chce navěky sloužit. Co bych dala za nějakého věčného dlužníka? Nechala bych si uklidit ve skříních a dělat pedikúru a pomáhat s šitím. Jo, chápu. Mít někoho, kdo by za tebe pracoval, zní jako splněný sen. Ale já nechci, aby si Spike myslel, že mi něco dluží.
a viděla jsi ten koláč. Někdy ta pomoc až tolik nepomůže. Můžu si půjčit smetáček? Applejack, Rarity, jak se máte? Applejack zachránila Spikea a on jí chce navěky sloužit. Krása! Co ho necháváš dělat? Uklízet pokoj, prát, pomáhat s rozepsaným románem? Ten můj je o úžasném Pegasovi, nejlepším letci všech dob, co se stane kapitánem Thunderbolts. Jak tě mohl napadnout tak geniálně spředený, spletitý, napínavý děj? Prostě mě napadl. Jenomže já nechci, aby mi navěky sloužil, ale nevím, jak mu v tom zabránit. To je hračka. Nech si pomoct s něčím fakt, fakt těžkým. No já nevím. Nechci, aby si ublížil. Ale prosím tě, vzdá to dávno předtím, než si stačí ublížit. Nech to na mě. Tak, Spikeu, Applejack mi chtěla pomoct navršit seno, abych mohla trénovat průlet. Ale já mám dneska takovou sílu jako nikdy. Vážně? Jo, mám. Takže místo sena zkusím proletět kamením. Kamením? Jo, obrovskou kamennou věží. A navršíš jí ty. Že já? Jo, leda, že bys nechtěl Applejack pomoct. Chci, to je Spikeův dračí kodex. Tak se do toho pusť. Věř mi, tohle zapůsobí jako kouzlo. Já čekala, že to po třech kamenech vzdá. O, božínku, být na tvém místě, tak dělám, že pro něj nemám žádnou práci. Proč mě tohle nenapadlo? Je dost vysoká? Je vysoká až, už polez dolů. Špatná zpráva, právě dostavěl celou kamennou věž. A dobrá? Mám kamennou věž, kterou můžu srazit. Haha, jo, to zvládneš. Bylo skvělý. Zkusíš to znovu, Rainbow Dash? Applejack ti ji zas postaví. A když říkám Applejack, myslím tím sebe. Jasně, proč ne? Ne! Ona už od tebe žádnou pomoc nepotřebuje. Ode mne, nepotřebuje ji. Že, Rainbow Dash? Jo, asi už nic. Prozatím. A já taky ne. Nenapadá mě, s čím bych potřebovala pomoc, takže už nemusíš dělat nic. Jak to, že tě nenapadá, s čím bych ti mohl pomoct? No prostě tak. Nic jiného nemám. Nechci, abys něco dělal. Když ti nemůžu pomoct, jak mám být vznešeným drakem? No, já... Třeba něco potřebuješ a sama o tom ještě vůbec nevíš. Kdyby potřebovala s něčím pomoct, tak by to věděla. Třeba ne. Třeba jí musím poradit, s čím potřebuje pomoct. Třeba tě svědí záda. To je velice příjemné. Nebo ti můžu připomenout tvou oblíbenou píseň. Hráček je ten nejlepší tvor světa. Umí víc, než jenom střežit poklad. Myslím, že to není její oblíbená. Nebo ti můžu pomoct dýchat. Dýchat? Já rozhodně ne. Vidíš? Se spoustou věcí ti můžu pomoct. A ani se nemusíš obtěžovat s jejich vymýšlením. Ne, něco vymyslím, já něco vymyslím. Jak si přeješ? Twilight? Twilight, jsi tady? Twilight! Promiň, nechtěla jsem tě vyděsit. Ne, nevadí. Stejně si musím dát pauzu. Co se děje? Vím, že ti Spike oznámil, že se musí držet dračího kodexu a navždy mi sloužit za záchranu před dřevlky a že jsi mu to odkývil. Počkat, co? Tvrdil mi, že ti to oznámil. No, hádám, že jsi byla asi trochu mimo, když ti to vykládal. Trošku asi jo. Mohlo mě napadnout, že bys ho jen tak nepustila. Teď, když už víš, co se děje, bys mu mohla vrátit rozum. Applejack, kéž bych mohla. Tady je ale v sázce dračí kodex. Určitě víš, jak je ten kodex pro draky důležitý. Jo, začínám to chápat. Je způsob, jak může Spike splatit dluh, který u tebe podle svého názoru má. 70, 71, 72, 73, 74, 75. Tak jo, je to tak, že mi Spike musí zachránit život. A my tě máme. Vystřelit do sešního hnízda a dát Spikeovi síťku na motýlí, aby tě lapil vteřinu před nárazem do hnízda a pobodáním rozloženými sršni. Nalepím si tento knírek. Ne, nechám se napadnout dřevlkem. A můžu si nechat ten knírek? A
Až vydám signál, tak Pinkie Pie s Rarity vyběhnou z lesa s dřevilky za patami. Taky se dám do běhu, ale zahraju, že mi uvízlo kopyto. Požádám Spike, aby mi ho pomohl vytáhnout. On to udělá a já tak budu moct před tím dřevilkem uprchnout. Tak mě zachrání před smrtí a bude mít svůj dluh splacený. Chápete to? Vynasnažím se. Ještě jeden dotaz. No? Ne. Jak si přeješ? Jsme na svou roli připraveny, ale jsi na ně připravená i ty, Applejack? Jak to myslíš? Ukaž nám výstup dámy v nesnázích. No, co tohle? To je naprostý propadák. Na tom budeš muset řádně zapracovat. Nejdřív musíš zvednout přední nohu pěkně k čelu. Takhle. Applejack! Není čas, už jsem jde. Tady jsem, Spike. Přijímáš pro mě nějaký další úkol? Ano. Říkala jsem si, že bys mohl namést to listí na kompost a... Ale jistě. A mimochodem, na sladkých jablkách je 24,567,837 stébel trávy. Ty jsi je fakticky do jednoho spočítal? Žádala jsi mě o to. A já jako vznešený drak a vyznavač dračího kodexu... To bylo velmi přesvědčivé. Dřevák! A jsme ztraceni! Vidíš? Takhle. Kopyto mezi dva kameny. A nemohu utéci. Jsem dáma v nesnázích. Pomoc, Spike! Tak moment. Ne, žádný moment. Spas mne před tím hrozným dřevlkem. Jo, byl by strašlivý, kdyby byl pravý. Dupání bylo tak akorát. Řev dokonalý. I detail tváře docela ujde. Ale jedno vám uniklo. Jeho dech. Dech pravého dřevlka je cítit na míli. Pozdě. Už jsem to... Dřevlci! Zasekl se mi kopítko a šel po mě ten dřevlk. Co? Ty jsi tam vážně uvízla? Aha. Ale Spike si bral kamínek, ten mrštil tomu dřevlkovi přímo do tlamy a zachránil mi život. To nic nebylo. To teda něco bylo, protože bych tu pomoc nepotřebovala, kdybych se předtím nepokusila zinscenovat útok dřevlka. Jo, co to mělo znamenat? Vím, že si toho kodexu vážíš nade vše, ale jestli se něco takového ještě stane, držme se mého kodexu a řekněme, to přátelé dělají a nechme to tak.
Slibuju ti, že pro mě nebudeš méně vznešený. Dobře, tak to beru. No, ale raději se zkusme vyhýbat situacím, ve kterých pak někdo potřebuje zachránit život. Tak tohle beru i já. Díky, Spajku. Vypomůžu rád. Co bych si bez tebe počala? Ne, vážně, já ti moc rád pomáhám. V českém znění Michaela Šrůmová, Roberta Bartuňková, Radka Stupková, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Ivana Korolová, Helena Brabcová, Jana Mařasová a další. Překlad Jana Děžínská, dialogy Radka Přibyslavská, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2013.